tak měl jsem radost. Musím říct, že tak asi nestává se mi příliš často, nebo teda nestává se mi, že mě oslovilo prostě pořad, který má takovýhle dopad, nebo lidi to tak znají, tak beru to jako určitý uznání práce, kterou jsme za posledních 17 let udělali. Ne, tak předpokládám, že o projektu, na kterém jsem 17 let pracoval, ale nikdo mi žádný otázky nedal předem a já celkem se těším na to, že to bude překvapení. Aha, to jste mě zaskočil teda, takhle jsem připravený nebyl, jakože já bych kladl otázky. Já nevím, tak mě by asi zajímalo, zrovna jsem nad tím včera přemýšlel, že jsem si uvědomil, že s dětma sleduju seriál Arabella, on tam hraje nějakou roli a obecně jsem ho dřív viděl vlastně jako herce, nebo nejenom dřív, tak jako objevuje se. Mě by zajímalo, co ho vedlo k tomu, že vlastně od herectví přešel, jako mně on přijde jako člověk, který mnohem víc než herectví teďka ho zajímá, vlastně až bych skoro řekl politika, nebo je to člověk jako takový jako akční v tomhle tom směru, tak co ho k tomu vedlo a co třeba chystá v tomhle směru dál, jestli něco, jestli má jenom umělecký ambice nebo jiný. Ani ne, ani ne. Já se těším.